sir. Timbers. Still sore. Flurry of Greer. Go. Hesh. Oh, Wallakay. Huh, Suba. Flix? Bekapsa. Sminchi da. Kalu. Ahoj, tady je Adík a já vás vítám u osmé části Double Player The Sims 4. Jsme v rodině Velsových, protože teď jsme zase obešli všechny domácnosti. V tomhle domku jsme, který konečně získal malou přestavbu, ale pak jenom malou, protože aktuálně na tom moc není peněz. Takže tady je taková menší, ještě neupravená jídelna, ale mám pocit, že nevypadá teda moc šťastně z toho. Je tady asi někde bordel. A pak tady má kuchyni úplně novou, je to moderně vybavené. Obývák bych pak chtěl udělat trošku víc honosnější, když ona to online tady jídelna je taková trošku možná honosná, nevím. Anyway, co jsem chtěl dneska, je to Olhe Harvey, měl náročný den a je zpátky doma. To je dobré vědět, co jsme to s tebou chtěli, ty jsi tady, ok. Já jsem chtěl, aby jsi šel tady a má Andrew pozvat spoužačku Purple, ok. A George Elzu, ok. Dobře. Já jsem chtěl, aby ona řekla, tady, počkej, kdo ti to volá? Volá ředitel. Neber to. Ty řekla svému manželovi. Přátelský, důležitý rozhovor. Zaprvé ho přivítá z práce, to je dobré. A ona viděla, že se zase nějak zamotává do nějaké šmeliny a říká mu jakože, hele, jako jestli budeš s něčem zamotaný, tak je pak konec, protože je to neustále dokola a dokola a už ji to prostě nebaví, protože minulé kvůli tomu přišli úplně o všechno a jak víte, pro Natálii je život na vysoké noze to asi jedno z nejdůležitějších. Tak, fajn, odskoč si, doufám, že to Harvey porozuměl tomu, co se snažila Natálie říct. Mohl by jít a mohl by podávat nějakou večeři, třeba sandwich s roztopeným sýrem. Tak, George je tady a Elza je tady úplně někde, hele, na počítači sedí, tak se s ní aspoň pojď pobavit, na něco si hrát. Radšeně vyprávět o novém seriálu. No, to zní jako já. A co jsem to chtěl? Jo, máme tady nějaké věci, tu lampu, tu jsem chtěl dát sem. A já mám pocit, že by mohli bychom vzít a vybrat Natálii nějakou práci. A já jsem se díval, ona to samozřejmě chce psát, což na tom není nic špatného. Nicméně je již dospělá a já myslím, že by měla mít nějakou práci s tím, co, jak říct, co jí odpovídá s dovednostmi a ona má nejvyšší dovednost logiku na osmičce. Já absolutně nemám ponětí, na co je potřeba logika, v jakém zaměstnání. A když to tak vezmu, tak logika to by třeba mohlo být fyzika, chemie, tady tyhle ty vědy. A proto mě napadlo, že by ona mohla dělat buď vědkyni, protože proč sakra ne, a nebo, já myslím, že jo, ona by mohla být vědkyně. Má udělat 4 průlomy, což se určitě nám nějak povede, a teďko je čas na večeři, takže všechny svoláme k jídlu, svolat k jídlu. Andrew je tady a my vezmeme a jenom ho rychle převlečeme do toho, co by měl správně být na sobě. On nemá hlad, nebo co se děje, on ani tak moc hlad nemá, což to vůbec nevadí. Mohl by jít a mohl by si dělat domácí úkol. Má tady nějaký projekt, koukejte na to. Tak udělej domácí úkol a dáme tady projekt a hned by se po něm mohl začít ho dělat pečlivě a ty úplně to samé pečlivě dělat. To nevím, proč tady máš úkol ze střední školy, nechápu. Dáme ho pryč. A pak bys třeba mohl jít cvičit na housle.
Tak vy jste tady a proč si nepovídáte? Povídejte si, upřímný kompliment, poznej tady Elzu z Frozen. Tady máme další Purple. Tam Natália se tady šla posadit Purple, mi strašně líbí ta okna, koukejte na to. Že prostě můžete vidět skrze ně ven, což tady na tom ostrově je určitě úžasné. No, nevypadají teda, že by si zrovna moc dvakrát rozuměli, ale tak whatever. Sanci aspoň trochu popovídají. Ty máš velice dobrou náladu. Máš tady nádhernou lampu, za kterou můžeš brát inspiraci. Při tom, když budeš psát a můžeš tam dát psát, pokračovat psaní. Něco s tím pískem jsme tam měli, že ano. Ty děláš domácí úkol tady hezky při západu slunce. Wow, dívejte na to. Ty stěny by mohly být nahoře, takhle. No, úžasné. Vidíte na to? Heureka, Natalia Wells udělala svůj první vědecký průlom a zapsala si na nápad udržovač hymnosti. Vidíte, ani jsme nemuseli nic pořádně dělat, ona na to má prostě talent, a což je fakt fajn. Ty už máš teda hlad, tak si pojď dát, hele, mám tady ještě ty míchaná vajíčka, tak si pojď dát míchaná vajíčka. Simík Jor teď má jedno ze svých období, bude často hrát na hudební nástroje, křičet a zesilovat všechna rádia na maximum, OK. Tak jo, no. Jako, to nějak extra asi moc nevadí. On dělá taky domácí úkol, dívejte na to. Klub dělání domácích úkolů. A André by pak mohl jít a zavolat a našim sousedům a vyrazit do posilky a přišel táta. Ptá se určitě, kam jdeš a on musí říct a dělat vymyšlené zprávy. Musí mu říct, že jde do galerie. Do města do galerie. No a já jsem vytáhl opravdu tady do města, kde můžou hrát basket přímo takhle na ulici, protože to vypadá tak brooklynsky. Ach jo, koho tady máme teda? Všechno, tady je Aaron, tady je Billy a tady je Brent. Očividně se k nám chce přidat i Zbyněk Granát. A nebo taky ne, jenom tam přišel prdnout pod nos, a ještě se zacpával nos, oh gosh. Zmiňku krenáte nashledanou a dává nám palec dolů. Co to je? Doufám, že si zastřelili na koš a ještě bychom mohli skočit vedle do posilovny, to je tady. Tak, všichni cvičí, ale Andrew je tady přímo na cvičícím stroji. Mohli bychom třeba vzít tady někdy, měli ty kouč by tady měl být, ne? Není. Požádat Smíka na učení, přesně tak. Nějakou důvodu si Andrew a Aaron nějak teda nesedli? Už jsme požádali o toto? Kde to je? Jo, tady Willy už ho podporuje. Mám tady náladovku cvičení s porozuměním. Andrew díky všem těm radám, které dostává, vytěží z každého cviku o něco více. A máme atletiku na druhé úrovni a cvičí celkem 8 hodin. Máme 2 hodiny z 8 hodin. Tak jo, a už je celkem začíná být pozdě, tak já myslím, že je na čase vyrazit domů. A snad se příště někdy můžu vyrazit. My jsme doma a Amanda si dělá selfiečko ve svém oblečení, jakože hashtag byla v práci. I pro ní tady je nějaký projekt, postav si most or something. Kde je máma? Máma spí, táta je tady. Já myslím, že táta by mohl jít za Amandou, rodičovství a přimět jí k tomu, aby si dělala domácí úkoly, protože domácí úkoly udělané samozřejmě nemá, já nevím, jestli ho má pravděj, ne, ty ho máš hotové, to je super, dej si dá něco k snědku, já tě nebudu v tom rušit, ty spíš, tak to možná ti tady aspoň vypneme světlo, automatické světlo, toto světlo. Tak, jak to tady máme. Ona samozřejmě odmítá, jak jinak, tak zkusíme to ještě jednou.
a rodičovství přimět k dělání úkolu. Ne. Ona prostě se dívá teď na televizi a nebude tátu poslouchat a táta ji prostě k tomu nemůže přinutit. Ona točí takový strašný lidumil. Tak, Amanda dostala v minulém díle tyto... Dostala tyto úžasné fotky, na kterých je společně s... Wow. Já to namyslel i tohle, počkejte. Tyto skvělé fotky s Willim. Tak jednu tady hned dáme. A pak může jít teda spát, když domácí úkol dělat nebude, tak ho dělat nebude. Já je k tomu nutit už nějak nebudu. Pokusil se o to Harvey. Ale neúspěšně, umí si to samozřejmě a jdi ještě na záchod, osprchovat se samozřejmě. A snad na tebe nenazí táta, ne, táta už taky spí. Fajn, cool. Automaticky světlo, všechna světla. Ať tady pořádně zhasneme, jiná tady nesvítí. Hlavně na té zahradě, to budou pálky zase. On tady někdo venku je, asi jo. Haló? Máme tady ducha? Ne, máme tady Elzu. Elza Bjergsen ani o půlnoci nechce teda jít domů, nevadí. Nějak tady všichni okáž, co se děje. Všichni nejsou vyspaní, ale z nějakého důvodu stávají. To jsem vám ale vůbec neřekl, že to máte dělat. Co ty tady křičíš? Zase tam je příšera. Tak jo, pokropíme příšeru. Jasně. Hele, dívejte, tak, pokropeno. V minulém díle jsem dostal za to, že jsem neukázal pokropení příšery, takže příšera byla teďkom pokropená a všichni zase můžou jít hezky spát. I ty můžeš jít spát. Planý poplach, žádná příšera to nebyla, je postříkána. Celý dům je z nějakého důvodu vzhůru. Nechápu. Tak a ještě jsem byl požádán o tom, abych zde v klubu, já dám pryč to zahraničení, protože abych řekl pravdu, tak já to nějak moc reálně nevidím, že by zahraničili a pokud bych teda chtěli zahraničit, tak samozřejmě to můžu zase zpátky přidat, ale teďko to tam nebude a mám přidat, ne vaření, kecám, jezení, aby jim přibývaly body v momentě, kdy jdou do restaurace a já teda dám ještě něco posledního, aby to bylo takové nějaké ucelené a já jsem chtěl, oni to jsou takové dobré věci a já myslím, že každá skupina má něco špatného, já si myslím, že oni by mohli mít třeba ne teda kradení věcí, to vážně ne, ani sabotování předmětů, mohli by mít něco společenského a mohli by třeba provádět neplechu, to je takové strašně dětinské mi to přijde, spíš chovat se zle a já bych dal proti nějakému klubu. Nějaký, který je fakt úplně rozdílený proti ním a já myslím, že by to třeba mohli být zahradní rytíři, požitkáři, pařmeni, štamgasti. Protože to by mohla být taková skupina, já tady nevím, do těch štamgastech přímo je. Můžeme se podívat, moment. My se vlastně můžeme podívat, štamgasti. Mezi štamgasty může patřit každý, stačí, když máte rádi dobré pití a fotbálek s přáteli. Takže to je vlastně jakby taková druhá skupina a jenom o trošku, řekněme, níž jako fotbálek s přáteli. Já myslím, že tady holky by asi moc fotbálek do hospody hrát nešly, takže to je taková, jak kdyby, jakože je nemusí. Neznamená, že zrovna je potkají a budou na ně zlé, jenom je prostě nemusí a je to tady řečeno. Zlé chování vůči členům štamgastu, hlavně někdo v noci. Píše SMSku Alfred. Povídá se, že na útesech se teď koná nějaká šílená pařba. Oh gosh! Alfred nás zve na útesy na pařbu. A to je hned vedle, tak já tam skočím. Tak, a jsme na pařbě. Nikdo teda tady moc zrovna není, abych řekl pravdu. Nicméně my jdeme dělat to, co bychom teda správně dělat měli. A to je samozřejmě, jak jinak dáme... tak tohleto představení, ne? Jiné představení dáme normální, legrační třeba. A pak samozřejmě další možnosti, kde to je. A jdeme přemlouvat lidi, aby pro nás volili. Zajištěcí hlas. Here we go. Ne, není přesvědčený o tom, že by se Harvey do politiky hodí. Nevadí, jdem přesvědčovat dál. Veselé představení. Potřebujeme jít poznat Simíky tady z města.
místní, to jsou všechno místní stimíci, tenhle ten, to je nějaký šílený pařmen, vládce parketu, a je veš tam Gastek, by the way. A můžeme probírat pravicovou politiku třeba? Ne, není to pravičák. Máme tady Yumiko Mori. Můžeme taky. Ne, kde to je? Tady přátelský politika. Můžeme představit politiku. Třeba se jí bude ta politika naše líbit. Ne. Oh god. Nějak to vůbec, ale Harvey nejde. Vůbec nevím, co se děje, jak to děláš, ale nějaký to teda moc nevychází. Další možnosti, romanticky ne. Tady a představíme politiku. Here we go. OK. Siminka Candy opravdu pozorně poslouchala, když si Harvey představoval svou politiku a politické interakce budou jednodušší. A my dneska budeme pracovat z domu, abychom taky něco dělali v našem sousedství. Zkusíme a teda zajistit si hlas. Fajn, tak to i dneska necháme tady všechny samozřejmě pařit a on už se trochu odebere, protože jde za sousedy, jak jsem teda, pokud jsem dobře četl, a jdeme probírat se sousedy politiku. Ale kým budu? Zatímco ještě nevím, čím chci být, až budu velký, všichni moji kamarádi už to mají jasno. Co s tím budu dělat? Vyber si něco, co ti bude bavit, žádný strach, na to máš spoustu času. My jdeme navštívit tady sousedy a vezmeme si tentokrát rodinu od Luku. Letní letovisko. Wow. Chtěl bych. Tak. Knock, knock. Fajn. Tak, jdem třeba tady povídat s Neilem, s tím máš špatné. Pojď si tady povídat s Aaronem. Můžeme Aarona? Vlastně můžeme jeho pořádat ohlas? Jo, můžeme. To je dobrý. Můžeme upřímný kompliment dáme. Tak, všichni jinak doma vyrazili do práce, a teda do školy. A já chci, aby teda všichni si tam hledali nové kamarády. Nicméně on i Aaron vlastně odchází. Oh god. Kdo on tady zůstal? Hele, Lindsay si tady hraje s Sugar Lily. My ho vůbec neznáme, takže ji může mít aspoň se s ní poznat. Alfred Black, prý kamarádi s Simenkou Natálie Vazwell, to je jeho manželka. Ach jo, co tady má hravý, pobavení příběhem, vyslechnutí skvělého příběhu. Tak Lindsay tady povídala příběh, a z nějakého důvodu to byl pak asi sranda ten příběh. A jsem to chtěl, jo, máme nejdříve vyprávět nějaký vtip o politice, takže to bychom mohli dát tady, veselé. Tady žádný vtip o politice není, můžeme to pak maximálně o kachnách. Ono, že bude něco tady o politice. Můžeme pochválit dům, protože proč sakra ne? A dále, probírat klepy o sousedech. Budeme si třeba stěžovat na místní mladé, budete party. Tipkovat o politicích. Řekněte nějakému Simíkovi vtip o politicích. V kategorii veselé vyberte interakce vtip o politicích. To tam absolutně nebylo a Lindsay nám taky odchází do práce. Takže nám už tady zbyl jenom Neil. Fajn, nějak se nám to nedaří. Vtip o politice. Here we go. On tady mezi tím Lukou uklízí hračky, to se Luku vůbec líbí nebude. Nicméně tohle s tím věci normálně dělají, takže Jimmy později by je stejně uklidil. On prostě ten vtip o té politice slyšet nechce a teď ještě seřve. What? Proč Harvey se s Neilem fakt nemusí a já nevím vůbec proč. No nic. Co bychom ale mohli, když se nám to takhle absolutně nedaří, mohli podat elegantní omluva, protože sakra, tohle nejsi ty. Potřebuješ hlas opravdu ode všech, hlavně tady, když se teďkom... já možná už vím, co se stalo. Ono se možná provalilo to, jak tady Harvey, řekněme, podnikal ve Vrbové zátoce. A se to absolutně nedaří. My jdeme do nějakého jiného domu. Tady se to vůbec, ale vůbec nedaří. My třeba skočíme tady. Tady bychom mohli skočit.
Tak a jsme v dalším domě, jsme u Morelových, je tady Alice Morelová, tak bychom mohli třeba jí, zkusíme s ní vtipkovat o politicích a tak dále. Co jsem ale ještě minule nedořekl, je to, že možná se něco provalilo o tom, jak teda špatným politikem Harvey byl v Vrbové zátoce a jak si hrabal pro sebe. Takže proto teď ho jako moc nechtějí lidé volit a on fakt musí přesvědčit o tom, že to jsou jenom keci, že to absolutně není pravda, jo. Takže snad to vyjde, snad to vyjde. No, mohli bychom dát, mohli bychom se nějak víc seznámit, ceně to naše sousedka. A já tady ale pořád nevidím. A probírat změny sousedství. Here we go. Tak to máme zařízené. A teď ještě ten vtip o těch politicích, on tady pořád není! Oh god, co máme tady? Další veselé představení můžeme... Tak... Hello, how are you? Vtip o mimech. Ne, já nepotřebuju vtip o mimech, já potřebuju zeptat se na termín? Ona je těhotná? Politická kariéra, můžeme... Co to můžeme? Není tady něco? Zajistit hlas ne, já bych chtěl dát třeba neplecha. Dávat plané sliby? Wow, to musíme, dávat plané sliby, protože to je přesně to, co je pravda. Mohli bych mu dát i tady. Za mě všichni budou mít peníze a nebudete si vůbec dělat problém s tím. Asminka Sabina mu přesto bezvýhradně věřila. Oba mu bezvýhradně věřili, tak bychom teďko mohli dát a třeba říct si o menší úplatek. Jo, ona s tím souhlasila. Oh god. Kolik jsme dostali? 500 simoleonů. Oh my god. Oh. A už to je zase všechno zpátky. Dívejte, jak ona se na ně dívá. Oni jako, mám jí dobře, no, dobře. Jak ty peníze z toho utíkají. Haha, já se musím vyfotit. Protože tohle je konečně zase Harvey, jak má být. Hahaha. Super. A hlavně v klidu a nestropit scénu. Úplatek šel podle plánu přímo do kapsy Simíka Harvey. Nezákonné obohacení stojí za to. Tak, mohli bychom dát a teda zajistit si samozřejmě hlas, i když to je úplně jedno, hlavně, že máme tady ty prachy. Ale mohla by pro nás ještě hlasovat, ne? Jo. Tak, ta pro nás hlasovat bude. Už jsme přišli na to, jak to správně dělat. Což je úplně super. A mohli bychom i tady zajistit hlas. Všichni se tím baví, všichni jsou rádi. Nicméně my pak ještě nemáme dneska za dnešek hotové, co to je? To je cipy hlasu? Ne. Tohle, ten vtip o té politice, on tam prostě není. Vtip o politice, prosím, ať teď komuž to jde. Já mám ho radši dvakrát, kdyby jen tak pro zajímavost, kdyby to nešlo. A jo, už to jde. Here we go. Ještě mu mám probírat změny v sousedství. Neodcházej nám, ještě mám probírat změny v sousedství. Oh my... Ty jsi blbec, Harvey. Jako vážně? No tak teď už to je jedno. Teď už ti ten hlas určitě nedá. Už tady ta možnost zase ani není. Chceme probírat klepy. Nakonec se nám to podařilo splnit i ty změny v sousedství. A chybí nám tedy už jenom dva hlasy na to, aby se dostal do funkce radního.
Nicméně my jsme opět zpátky tady v domě, kde je všechno tak trochu mimo. Ty se potřebuješ Harvey osprchovat a máš teda hlad. Mohl bys teda podávat něco na oběd, třeba makarony se sýrem, to je něco, co bys mohl zvládnout. A ty si myslím, dáváš něco k jídlu, perfektní, nebudem tě rušit. Ty nehraj a mohla bys si taky dát něco k jídlu, třeba nepodávat, otevřít. My tam teda toho moc nemáme, tak třeba toto. Víš to? Ne. Vem a jdi a kde to máme, nemoci službu, objednej si pizzu. Dávka pici. Je to. Ty hraješ, ty máš tu svoji fázi, což v této domácnosti úplně chápu. Že chceš hrát, protože tady to je prostě úplně normální. Po jídle celkem ospalí, nicméně i tak by si měl jít a dodělat tenhle ten svůj projekt. Udělej ho, víš co, ty bys to nedělal nedbale, ty bys to podle mě dělal pečlivě. Tak jdi na to pečlivě. Amanda má tady pizzu, takže vzít si pizzu. Děkujeme. Tak a můžeme si hned vzít trojúhelníček. Jo, dobře, tak nejdříve si tady přijďte s pizzou a pak nám sněste makarony se sýrem. Děkujeme, to jsme přesně potřebovali. Hele, do toho bazénu já bych fakt nelezl. Oni do toho bazénu pořád lezou. Víte co? Já myslím, že bychom mohli udělat ten bazén trochu vyčistit. Protože přeci jen už takhle je tady pěkně dlouho. Tak to děláme takto. Here we go. Čištění bazénu. Takhle, kdyby to bylo jednoduché, tak máme bazén čichni, nádherně čistý. Po celý rok. Tak a je vyčištěný, já myslím, že bych to mohl vzít a dát si tam třeba dolů nějaké nové tlaštičky. Oh gosh, no tak to nebudu dělat, to je na půl hodiny. Máme konečně vyčištěný bazén. Hurá, hurá, hurá. Ještě tam mám pořád bubliny, ale už je tam nechám. Mohl bych teda poté jít plavat kolečka. Zatímco, to je fajn, že si takhle povídají. Že třeba by si mu mohl jít pomoci, ale to ne, to ne, to nehrozí. Naše donášečka, nebo ta, co nám donesla pizzu, z nějakého důvodu jí teďko mý sandwich se sýrem, tak my ji pošleme pryč. Ten sandwich asi rovnou umyjeme. Samozřejmě. Ne, ten talíř umyjeme. Ty máš jít do práce, ale samozřejmě tam absolutně nechoď tam. Konec, žádná práce. Ne, do práce nejdeš. Hej šefe, já dneska prostě do práce nepřijdu, jo? OK. No i práci, pokud mi nechám moc dnu, utrpí to její pracovní výkon. Whatever. She doesn't give a damn. Co by mohla jít, tak by si mohla skočit sem. Ještě na záchod. To by mohla jít třeba máma, už máma už je doma, koukejte na to, máma je doma. A co by ale mohla jít, mohla být Amandě říct. Amando, máš tvoje domácí úkoly? Ne, tak zkusíme to znovu. Amando, jdi dělat domácí úkoly. Jo, mámu poslechla. Nicméně někdo volá, oh gosh, Mila volá Andrewovi, dneska je v baru Rytířský večer, zajdeme tam, jo. Tak jsme tam, tady v tohleté hospůdce jsme teda každou chvíli. Tak jo, mohli by se jít posadit na bar a objednat si teda něco napítí. On má, oh gosh, on je strašně unavený, já se bojím, že mi tady usne. Nevadí, no teda jako vadí, ale nevadí. Mohli bychom si dát, není tam objednat nápoj pro celou skupinu, ano, a mohli by si dát cukr a bič. Přišel na tady Vladislav, jakožto nový barman, ten nám snad už konečně ty drinky udělá. A Andrew usíná, ne, má šílenou změnu nálady. A je velmi nervózní, na pokraji zhroucení. Všechny ten stres mě nakonec zlomí, ach jo, jen na to pomyslím a hnedka a jsem víc ve stresu. Tak jo, mohl by teda vzít a stěžovat si na ty problémy Amandě prostě. Mohl by úplně šíleně dělat nějaké věci. Zeptáme se jí na nějakou choulostivou otázku. Pak dáme vyprávět vtip. Pak dáme třeba neplechu. Říct zvěstí o milování. Pak dáme, já nevím, prostě úplně nějaké... Podělíme se o nějaký geniální nápad. William si stek.
Je to úplně náhodné, úplně divné, úplně prostě. Oh god, oni mají spolu plus! What the fuck? I didn't expect that. To jsem vážně nečekal. Nicméně, já to nějak nedělám. Šíříme zvěstí o milování. Nevím, jestli to jako spolu, jako jestli ho Mila pozvala ven jako ve stylu hele, prostě pojďme se posadit jen tak na bar, jako kamoši, něco si, něčeho se napít, anebo jestli je to třeba něco trošku víc. Nicméně měli teda spolu plus, ale nic dalšího se tak nějak extra tam neděje. Ona se teďkom vylívá vztek. A nedopadlo to nějak špatně, až na to, že teď Mila je na telefonu, ale tak honestly, všichni jsme na telefonech. Vždycky. I když ani nechceme, tak na nich jsme. Víte, ale teda nechává Andrew mluvit Milu. Ona mu asi popisuje nějaký šílený, šílenou historku. Jo, to všechno takové strašně rychle, všechno urychlené. My to pití se nikdy nedostaneme. Asi proto, že zjistili třeba, že nejsou plnoletí, tak jim to pití asi nechcou dát. Nicméně, co byste mohli třeba udělat, tak byste mohli jít a zahrát si tady fotbálek. Kdo vyhrál? Nikdo. Nikdo. Andrew je na pokraji psychického a taky energetického zhroucení. Tak to tak nějak ukončíme. A mohli bychom zase sejít někdy příště. Nicméně, jo, on už teda spí. On už teda spí. Hned má, jak teda vstane, tak by mohl jít a co to je? Rozloučit se. Exactly. Rozloučíme se a vyrazíme domů. No, nemusel se takové dálky se teda rozloučovat, ale OK. Tak a jsme doma. Koukej na to. Amanda tady dělá jogu. Získává dovednost wellness. Nikdo teda na tom není nějak extra moc dobře. Ty aspoň dojídáš tady tyhle ty makarony a máme pátek, to znamená, že Luku bude mít možnost hrát pátek, to jsou úplně nejlepší dny. Což je strašně fajn. My jste na tom teda nějak extra šíleně zle. Tenhle díl se pomalu jistě šíří do konce, jsem to vlastně chtěl říct, ani netuším. Co jsem ale chtěl udělat předtím, než to všechno skončí, tak bych rád udělal a rozkrikl se tady tohleto. Pošleme SMS-ku Willimu, Aaronovi a Brentovi. No a všem vlastně píše to, že by se mohli sejít tady doma u konzole a mohli by hrát nějaké hry a že objedná pizzu, prostě taková nějaká boys night, akorát že budou doma. No. A Willi mu teda napsal také to, že by vůbec nevadilo, kdyby přišla s ním i Mila. Mhm. A co, myslím, že mrkneme tady, jak to je tady. George se vypustil hudbu mega na hlas. A já aspoň teda hudba je dobrá. Teda tady dlouho pářím trochu. Nevím proč. A vy se mrkáte na televizi, hele, jak vidíte, zvířátka. Už budou, brzy. Já nevím, kdy to sledujete, ale přibližně za 14 dní jsou mazlíci venku. Což je úplně úžasné. No nic. Já vám moc krát teda děkuju. Hele, ty bys si mohl vzít a aspoň ho teda... Ne. Nemůžeme se řvat za to puštění hlasité hrády, já nemůžem, tak to aspoň vypnem. Tak. A mohli bychom mu dát cenou lekci jako ve stylu hele, je to fajn, ale jdi radši než poslouchání hlasité hudby, jdi radši cvičit teda na ty housle. A ty by si mohla vzít a napsat ještě Willimu a napíšeme mu SMSku, sice je hodně pozdě, ale já jsem jenom chtěl napsat takovou SMSku, ve které napíše prostě děkuju za tu fotku a teď už jde taky spát. Tak jo, a já vám moc krát děkuji za sledování, tohle byl osmý díl Devil Playe The Sims 4. Další díl bude u Luku na channelu,
a ten následující poté u Defy. Já vám moc krát děkuji za sledování, ještě jednou, o, až vyrostu. Až vyrostu, tak chci být ninjou. Čím můžu začít už teď, abych pak byl na všechno připravený, naučit se schovávat, pořídit si ninjovský úbor, třeba. Co jsem to ale chtěl. Jo, pokud se vám tento díl líbil, nezapomeňte mu hodit like, napsat komentář, anebo se přihlásit k odběru, protože další díly budou jen a jen následovat. Tohle je úplně úžasný projekt, za který děkuju Defy, že můžu být součástí tady tohohle projektu. Hele, ty tady se objevuje nějaké šílenosti, jdi radši spát. A jo, ještě jednou děkuji za sledování, sůl.